Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásnou měděnku srdíčkovou, krásnou nádhernou holčičku. Do dneška vidíme, jak měděnka, úžasná čičinka, vlastně přišla do útulku. Ona chrčela, chroptěla i krev, byla po srážce s automobilem. A opravdu báli jsme se o holčičku náramnou. A nakonec ona vše zvládla, starší zlomenina ocásku, tam byla starší zlomenina kotníčku, anomálie na žebrech, na kostičkách. A řešili jsme tam i krevní bakterie, zvýšené ledvinové hodnoty a všechny možné neduhy. Já si do dneška vzpomínám, jak ji bolelo našlapovat na tlapičku, ale jak ona to potom všechno krásně zvládla a překonala. Potřebovala by ještě zrevidovat zoubky, my se o tom docela hojně bavíme, ale uvidíme, jak to s kočičkou bude, protože ona ty hodnoty hraniční až zvýšené tam některé ty ledvinové má, takže uvidíme, co nám přinese čas. Jinak natáčíme s pokojem Maxíčka. Holčička je úžasná, má se dobře. Velmi vás všechny zdraví a chtěla vás tady vlastně vám natočit videjko a zase vám připomenout svůj příběh. Přátelé, mějte se parádně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.